A je to fakt dobrý, jako fakt dobrý, to se mi moc líbí. Krásný a hlavně vyvoněný den, dámy a pánové. Já vás vítám u nového videa a v dnešním videu si představíme nováčka u mě v kolekci a představíme si taky spolupráci s ryze českým výrobcem niche parfémů. Pokud jste viděli moje video, kde jsem unboxoval vůně za 110 000 korun, přičemž pokud ne, doporučuji na něj mrknout. Možná už tušíte, o jakou značku parfémů se bude jednat. Jedná se o značku Kintsugi Perfumes, což jak už jsem říkal, je ryze česká značka parfémů a mně se s nima povedlo domluvit nějakou spolupráci. Určitě doporučuji dokoukat video až do konce, protože na konci videa si řekneme, co z téhle spolupráce bude i pro vás. Pokud značku Kintsugi neznáte, je to česká značka niche parfémů, která byla založena v roce 2021. Založili Daniel s Martinem, právě Martin Švach je parfumérem, takzvaným in-house parfumérem, což se až tak často u větších parfémových značek nevidí. A oba dva spojuje dlouholetý přátelství, hedonistická vášeň a stoická vytrvalost k naplnění jejich vizí. Při tvorbě parfémů se inspirují japonskou kulturou, kde je všechno naprosto precizně děláno a dotaženo téměř k dokonalosti, čemuž nasvědčuje i fakt, že všechny jejich parfémy jsou tvořeny z přírodních esenciálních olejů a z parfémových molekul od výrobců, který jsou zaveden firmy a mají za sebou víc jak stoletou tradici. Co já osobně považuji za bonus u Kintsugi Perfumes je důraz na šetrnost k přírodě a jejich parfémy jsou taky vegan friendly. Samotné pojmenování Kintsugi vychází ze stejnomenné filozofie, tedy Kintsugi, a tato filozofie převládá ve značném množství japonského umění. Pramení v buddhistických učeních o třech podstatách bytí, pomíjivost, strastiplnost a takzvaná anatta, což by se dalo přeložit jako neidentičnost individuality nebo neindividuálno. Samotná filozofie pak v podstatě přijímá a oslavuje nedokonalost či vady a může se také považovat za fyzickou manifestaci zenového principu Mushin, který zahrnuje koncepty jako žít okamžikem, nevyrovnanost se změnami a nezájmem aktivně měnit svět. A samotný pojem Kintsugi je také přijímán jako metafora přijmutí vlastní nedokonalosti. To by bylo k úvodu. Všechny detaily si můžete najít na jejich stránkách kintsugi.cz. No a my už se podíváme na to, co mi od nich přišlo. Přišly mi dvě věci. Discovery set, který obsahuje 8 vzorků po 2 ml všech jejich parfémů. A potom novinka jejich parfém Phoenix. Na ten Discovery set se podíváme někdy v dalším videu. Takže ten já si teď tady odložím takhle stranou. A my už se podíváme na Phoenixe. Co musím rozhodně vyzdvihnout je balení. To balení zdůrazňuje v tom reliefu na krabičce tu nedokonalost, to popraskání. To samotné popraskání je potom vidět i na samotném flakonu na tom labelu. Myslím si, že to je moc pěkný detail. Samotný branding je minimalistický, to já mám v poslední době jako fakt hodně rád. A ten samotný flakon je fakt hezký. Jak říkám, ten detail toho popraskání, toho labelu, té nedokonalosti zase podtrhuje tu celkovou filozofii. My se každopádně podíváme na jednotlivý tóny, který tam najdeme. Bohužel tahle vůně není k nalezení na Fragrantice, takže jsem čerpal ze stránek kintsugi.cz a tam se můžeme dočíst, že v hlavě vůně můžeme najít koriandr, mandarinku, kmín a ananas. V srdci vůně můžeme najít kouř, cipriol, kávu, tabák a šafrán. A v základu pak můžeme najít kůži, ambergris, pačuli
a slaměnku. Co se týče cenovky, 50 ml flakon, ať buď Fenixe nebo jakýkoliv jiný jejich vůně, vychází na 3190 korun. My už si tohle teďkom budeme vyzkoušet na kůži, protože já jsem fakt hodně zvědavej, jaký to bude. Už to mám doma nějakou dobu, ale nebyl úplně čas se k tomu dostat, ale neskoušel jsem to, vydržel jsem, takže jsem vážně zvědavej, jaký to bude. OK, to je hodně zajímavý, hodně dobrý. Ten začátek, úplný začátek je nasládlej, ananasovej v kombinaci s tou mandarinkou. Ta mandarinka je tam opravdu hezky a během chvíle to přechází do nějakého koření, do kmínu. A je to tak jako příjemně zvláštně kořeněně aromatický, předpokládám díky tomu koriandru. Opravdu působivý úvod, po nějaké krátké chvíli, po 2-3 minutách, možná ani ne, přichází na řadu kouřový tóny, tóny tabáku, ale ten tabák je tam jako hezký, jemný. Když se hodně zamyslím, dokážu tam asi rozeznat i tu kávu. Trošičku tím už začíná prostupovat jemná kůže, nic agresivního, je to spíš taková opravdu jemná kůže s pyžmem. Opět aromatický tóny, je tam i hezky cítit šafrán, ten tomu dodává hezký šmaranc. Tak jo, tohle je jako hodně pěkná vůně, nic podobného v kolekci nemám a nikdy jsem ani nic podobného neskoušel. Tohle se jako Martinovi fakt povedlo, to se mi fakt líbí. Zajímavý, originální, osobitý. Ty tóny tím tak hezky jako prochází, když si k tomu čuchnete jednu chvíli, druhou chvíli, tak tam dokážete rozeznat vždycky něco jiného. Ještě tam je něco, co úplně nedokážu říct, co to je za tón. Ale hází to do takových lehce orientálních jako tónů. Aromatický orientální tóny. Nebo aspoň tak já to vnímám. Jako fakt pěkný. Pokud chcete něco neotřelýho, něco originálního, osobitýho, tak tohle určitě doporučuji vyzkoušet. Fénix jako velký překvapení. Nejradši bych teďkon teda rozebral i ten Discovery set, ale zkusím vydržet a vyzkoušíme si to zase někdy v dalším videu. Ale musím říct, že teda Kintsugi Perfumes ve mně probouzí opravdu zvědavost k tomu vyzkoušet i další kousky z jejich portfolia. A je to fakt dobrý, jako fakt dobrý, to se mi moc líbí. Každopádně pokud jste vydrželi koukat až sem, tak teď přichází ta sekce, co z téhle spolupráce bude pro vás. Povedlo se mi s Danielem dohodnout slevový kód, který bude znít Jaroslav10, díky kterému, když si objednáte tenhle jejich parfém, nebo jakýkoliv jiný, tak získáte 10% slevu, takže místo cenovky 3190 korun zaplatíte 2871 korun. A k Discovery setu, tam se mi povedl domluvit druhý kód, ten bude znít JP jako Jaroslav Parfum Discovery, ještě jednou JP Discovery. A když zadáte tenhle kód, objednáte si ten Discovery set, tak z jejich cenovky 890 korun se stane cenovka 790 korun a jako bonus bude poštovn zdarma. Což si myslím, že od Kintsugi Perfumes velice velkorysý, takže určitě doporučuji, abyste si objednali od nich vůni Fénix, kterou jsem zkoušel a do budoucna si budeme zkoušet i další. Pokud jste nedočkaví, tak jako bývám někdy já, tak si můžete objednat jejich Discovery set. Samozřejmě nezapomeňte využít moje slevové kódy Jaroslav10 anebo JP Discovery.
Tak jo, to už by bylo k tomuhle videu, k tomuhle představení nový spolupráce s Kintsugi Perfumes všechno. Já vám moc krát děkuju za to, že jste se dívali. Určitě mi napište dolů do komentářů, jestli značku Kintsugi Perfumes znáte, jestli od nich máte doma nějaký parfémy, popřípadě jestli chcete vyzkoušet nějaký jejich parfémy. Určitě mě nezapomeňte sledovat na všech sociálních sítích. Pokud se vám moje tvorba líbí, určitě zauvažujte o předplatném na Hero Hero anebo o YouTube členství. No a mně už na závěr videa nezbývá nic jiného, než vám připomenout, abyste nezapomněli, že vonět dobře znamená cítit se dobře. A tady s Fénixem budete vonět fakt dobře.